pořádky věnuju své matce. Vracím se, letím naspět, vidím ten den, kdy jsem přišel na svět. Přesně ten den, kdy bylo 20. Nejcennější dárek je ten malej chlapec. Byla si naivní, mladá a hloupá holka, nebyla si připravená být mi dobrá matka. Našla si z hajzla, co mě dokázal jen mlátit. Skurvený ubožák, který mu nejde říkat tati. Naštěstí netrvalo dlouho, přišel rozvod. Bohužel netrvalo dlouho a přišel další kokot. On nechtěl mě, já nechtěl jeho. Nechat mě u svých rodičů, bylo to jediný pro moje dobro. S tebou bych měl hovno, vím to, už nebolí to, už mi to ani není líto. Sorry, nic pro mě neznamenáš. Zamrzl veškerý cit, si mi ukradená. Je jedno, že jsem tě neviděl už 7 let. V srdci mám pocit, jako bych už nebyl tvoje krev. Jsi pro mě míň jak vzduch, míň jak nic. Rozmazlený nápis, který nemá význam číst. Chtěl jsem mít normální dětství, je žít normální život, však víš. Chtěl jsem jen to a nic víc. Chtěl jsem být synem pro matku, chtěl jsem být synem pro potrach. Chtěl